Krásný dobrý den, mé jméno je Vanda Mikušová a jsem lektorkou jogových a tanečních fitness lekcí pro veřejnost. Poslední dobou, teď v nouzovém stavu, se hodně často vídáme ve skupině Svět jogy a tance tady na Facebooku, kde pro vás každé pondělí a čtvrtek cvičím online živé lekce. Vždycky od 5 hodin power jogu a od 18.10 taneční fitness lekci zumbu. No a protože sem do té skupiny přichází spousta žen a hodně začátečnic, vás nových, které ať už s jogou nebo se zumbou začínáte a píšete mi, že vám chybí vlastně základy, hlavně při té józe, že úplně nevíte, jak na tom, tak jsem se rozhodla natočit pro vás takovou jogovou základku, kdy v pár živých vysíláních s váma projdu takové základní principy a vůbec stavební kameny jogové praxe. A dneska ten první díl jsem se rozhodla věnovat plnému jogovému dechu, protože ten je opravdu základní vlastně stavební jednotkou jogové praxe. Bez toho dechu se žádná jogová praxe neobejde. A myslím si, že bývá dost často takovým, nechci říct až kamenem úrazu, ale že hodně lidí, kteří začínají začátečnit, si s ním neví rady. A já musím říct, že i já, když jsem s jogou začínala, tak to pro mě byl docela oříšek, protože naučit se správnému dýchání, nechci říct, že je složité, ale je to určitě změna, protože my dneska vůbec nejsme zvyklí dýchat správně, dýcháme povrchově, jenom do hrudníku a na to, abychom se prodýchli až dolů do břicha, což je správné dýchání, tak na to dneska vůbec nemyslíme, vlastně to vůbec nepraktikujeme. Možná takovým hlavním důvodem jsou módní trendy, které velí mít zatažené břicho, tak ho jako vcucnout dovnitř a přitom je to velmi nezdravé. Ideální je opravdu se prodýchnout a pustit ten dech až dolů do břicha. Takže my se dneska naučíme, jak na to. A než ale vkročíme do té praxe, než vám řeknu pár tipů, jak se ten plný jogový dech naučit, tak bych vlastně chtěla ještě říct pár slov o tom, proč je při té józe vlastně dobrý. K čemu všemu nám ten plný jogový dech pomáhá. Tak plný jogový dech vás určitě naučí koncentraci. Když se budete soustředit na dýchání, na správné dýchání plným jogovým dechem, tak z vaší hlavy odsunete stranou všechny myšlenky, které řešíte přes celý den, ty problémy, to, co vlastně tak nějak na co myslíme, a zkoncentrujete svoji mysl právě na plný jogový dech. Takže plný jogový dech a koncentrace na něj nám pomáhá sklidnit mysl, odsunout myšlenky, kterých máme plný den celou hlavu vlastně stranou někam za nás a věnujeme se v tu chvíli jenom sami sobě. Co nás učí dál plný jogový dech? Díky němu můžeme vlastně prodýchat nějaké protahovací cviky, kde v určité části těla cítíme napětí. Takže tím, že se zaměříme na protahovanou část, každým nádechem se na ní koncentrujeme, pošleme tam ten nádech a výdechem necháme to napětí odeznít, tak tím vlastně ty svaly, šlachy, vazy velmi příjemným způsobem protahujeme. Co dál je vlastně, co dál má za úkol plný jogový dech? Plný jogový dech mimo kyslíku do našeho těla také přenáší pránickou energii, kterou pomocí energetických drah rozvádí po celém těle. Takže to je taky další velký účinek plného jogového dechu. Takže vidíte, že toho není málo, co ten plný jogový dech mění, co vlastně v čem nám pomáhá. A teď jak na něj. Tak pojďte se posadit, začneme rovnou praxí a posaďte se do sedu, který je vám pohodlný. Vůbec nemusí být skřížený, já sedím na takovém polštářku, abych měla vyvýšenou pánev, hlavně je to měkoučké, ale pokud vám nevyhovuje mít skřížené nožky, klidně se posaďte na paty takhle. Nebo si dokonce i můžete lehnout na záda, pokud je vám to příjemné, tak abyste se opravdu cítili co nejpohodlněji. Položte si svoji levou ruku dolů na břicho, lehce roztáhněte prsty, svoji pravou ruku položte na hrudník a
položte ji tak, aby palec a ukazováček se dotýkaly klíčních kostí. Ano, tady nahoře. Tak, levá ruka je na břiše, pravá je nahoře na hrudníku, s tím, že palec ukazováčkem jsou v dotyku s klíčními kostmi. Tak. A zkusíme se nadechnout. Nádech povedeme dolů do břicha, tak abyste procítili, že ta levá ruka se lehce zvedne. Až bude břicho plné, už to dál nepůjde, tak ten nádech pustíme výš, nahoře do hrudníku, do té pravé ruky a nakonec i pod klíční kosti. Vyplníme i ta malá místečka nahoře. Tak. S nádechem se zvedá lehce levá ruka, naplním břicho, pak hrudník pravá a nakonec i ta malá místa pod klíčními kostmi. Zkuste se na to zasoustředit a vést ten dech dolů až do břicha. A představujte si, jak se brániční sval, bránice, dýchací sval bránice, která je umístěná tady vevnitř, s nádechem posune takhle dolů, tím udělá místo vlastně pro ten nádech, který vedu až sem do břicha. A s výdechem se ta bránice zase vtáhne vzhůru a tím ten vzduch vytlačuje ven. A tím se dostáváme k výdechu. Ten váš výdech by měl být vlastně stejně jako nádech, nejprve z břicha, pak z hrudníku a potom z podklíček. Takže nádech, břicho, hrudník, podklíčky, výdech, břicho, hrudník, podklíčky. Tak zkuste vést ten plný jogový dech tak, aby byl plynulý, aby byl přirozený, klidný a aby byl automatický. To znamená, nikam ten dech silou netlačím dovnitř, ale nechám tam přirozeně ten nádech proniknout až dolů do břicha v klidu. Pak do hrudníku nahoře, konec podkličky a výdech zase zpátky. Není to úplně jednoduché, na začátku chce to chvilku trénovat, ale jakmile přijdete jak na to, tak už to začíná být velmi snadné a už ani nejsou potřeba ty ruce, abyste cítili, kam se máte nadechnout. Jo? Ruce máme umístěné na těle proto, protože do toho dotyku, který cítíme v těch dlaních, tak se nám dýchá o mnoho lépe, než když tam ty ruce nejsou a vlastně máte jenom tu představu, kam se máte nadechnout. Jo? Vždycky do toho dotyku se dýchá velmi snadno. Takže až to půjde s dotykem rukou, nádech, břicho, hrudník, podklíčky, výdech, břicho, hrudník, podklíčky. Tak klidně můžu dát ty ruce stranou a zkusit to bez toho. Tak zkuste dýchat nosem. Ten dech by neměl být nijak násilný a neměl by být ani nijak hlasitý. Je téměř neslyšný nebo opravdu jenom lehce slyšitelný ten plný jógový dech. Tak, teď, jaký je rozdíl mezi tím, když dělám nádech, břicho, hrudník, podklíčky a výdech, břicho, hrudník, podklíčky, to je plný jógový dech, ale někdo vydýchává ze zhora. Nejdřív z podklíčku, z hrudníku a z břicha. To je takzvaná dechová vlna, která bude zejména pro začátečníky o mnoho snadnější, než ten plný jógový dech. Od spoda se nadechuju a od spoda vydechuju. Asi vám nejprve půjde se nadechnout do břicha celkem snadno do hrudníku pod klíček, ale zpátky se asi budete vydechovat o něco snáze nejprve obráceně. Vůbec to nevadí. Klidně tuhle tu dechovou vlnu takhle dělejte. Důležité je, aby ten přirozený dech váš byl klidný, mírný a automatický. Ano. Tak. Teprve později s tou praxí se naučíte ten... Natáčím to Resko videjko, jo? Chvilku počkáš. Děkuju. Teprve později s tou praxí se naučíte, aby ten výdech byl břicho, hrudník, podklíčky. Tak a proč vlastně ten plný jogový dech je také od spoda? Protože při pavrióze pracujeme s takzvanými tělesnými zámky, kterým se říká bandy a ty jsou v oblasti dole vlastně spodního břicha, pod pupíkem vevnitř, jak je pánevní dno,
Tak tam je první tělesný zámek, pak v oblasti solar plexu a pak tady v oblasti krku. A ty tělesné zámky, ty vždycky zapojujeme v józe od spodu. A pokud vlastně vy byste dělali výdech od zhora, tak ty tělesné zámky vám nepůjdou zapojit. Takže s postupnou vaší jogovou praxí, kdy budete dýchat nejprve přirozeným dechem, tu dechovou vlnou, a začnete později i zapojovat ty tělesné zámky, bandy, tak uvidíte, že i ten výdech vám potom půjde od spodu nahoru. Správně tak, jak má být v plném jogovém dechu. Já vím, že to teď možná vypadá hodně složitě, ale vůbec to tak není. Takže opravdu jednoduchá pomůcka pro začátečníky, jak začít. Dýchám klidně a automaticky. Nádech vedu do břicha, do hrudníku, pod klíčky. Výdech tak, jak mohu. A teprve později tělo vám napoví, kdy bude připraveno, to zkusím ten výdech od spodu. Břicho, hrudník, pod kličky. Tak, tolik bylo o plném jogovém dechu. Já věřím, že jsem vám odpověděla na otázky, které máte. A pokud byste k tomu ještě cokoliv měli, nebo chtěli vyzkoušet, praktikovat, nebo říct třeba nějak jinak, tak mi napište, nebo se připojte do skupiny Svět jogy a tance, kde tady tu problematiku řešíme. A můžete tam svým vlastním příspěvkem se zeptat na cokoliv. Jsem tam jenom já a ostatní ženy, je to skupina pro dámy, takže nemusíte se bát nebo mít ostych. Tak a pokud si chcete prakticky zacvičit jogu, tak také ve skupině Svět jogy a tance každé pondělí a čtvrtek od 17 hodin. Tak v názvu tady z toho živého vysílání videa jsem vám dala také odkaz na stažení PDF souboru principů jogových asán, kde je tenhle ten plný jogový dech vysvětlen. Teoreticky můžete si je zdarma stáhnout. Děkuji vám za pozornost, mějte se moc krásně a já se budu těšit zase příště u některého pokračování a příště bychom mohli pokračovat aktivací středu těla. Takže pro tuto chvíli vás moc zdravím a brzy zase naschledanou.